Máme tu na údržbu našeho boloňského Edu, boloňák, barevný, ruský, Eda, Mimiše Fíhav, má výbavu a má tu na pročesávání hřebínek, aby se mu nekudrnatěly chloupky, vlásky, na odstraňovač asi slziček a zastřihávání nůžtičky kolem asi pusinky. Další, pak tady máme kartáč na pravidelné vyčesávání, aby neměl dredy. Tak je tu krásný kartáček s pupíkama, který ho bude tak i masírovat. Takhle budeme dělat. A tohle na rozčesávání. Uvidíme, co se mu našemu Edovi bude líbit. Pak tu máme ještě strojek. No, ten je úplně speciální. Ten jde do USB, vidíte? No a tím páníček ho bude zastřihávat. Pokud nepůjde do salonu a bude potřebovat něco sestřihnout. V dalším videu uvidíme další výbavu, co pro Edu máme.